Zdravím všechny fanoušky Lega, já jsem Jirka a ano, dneska jsem koupil pro mě docela netypický set Lego Creator 3 v jednom. Ačkoliv mám rád technické věci a snažím se tady na kanále stavět Lego s technickou tematikou, od toho taky můj název kanálu J Technico, tak dnes se spolu podíváme na tento set lesních zvířátek. Původně jsem šel do obchodu, že si koupím zase nějaký ten set, ať už Star Wars, autíčkovej nějaký, nebo nějakou budovu, ale tohle jsem tam prostě nemohl nechat. Můžeme si postavit lišku, sovičku nebo veverku. Ze zadní strany máme všechny tři možné modely v jiné poloze. Za mě se mi nejvíc líbí sovička, potom asi liška a nejméně ta veverka. Vypadá to tedy, že si sovičku nechám jako výstavní kousek. V tom případě ji postavíme jako poslední. Možná, že liška bude taky fajn, tak to taky ještě uvidíme. A veverka je za mě z těch třech nejslabší, tak si ji postavíme jako první. Toto video rozdělím do třech částí. První bude veverka, druhá bude liška a třetí bude sovička. Na krabici dále můžeme vidět obrázek lišky, tak jako je na přední straně. A ze spoda vidíme různé Lego nápisy, dále zde máme další nápisy a ze zhora jsou zase všechny tři zvířátka. Číslo setu je 31154, je od 9 let. No a my už se jdeme podívat, co se nachází uvnitř. A uvnitř máme papírové sáčky. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý a pátý. Dále zde máme 3 návody, každý na vlastní zvířátko. Takže my začneme tady tou veverkou. Pak zde máme samozřejmě lišku a sovičku. Návod pro veverku je jednoduchý. Vepředu máme vyobrazenou veverku, jak drží svůj oříšek. Dále tu máme instrukci, že sesypeme všech 5 sáčků dohromady. To znamená, že stavba bude trošku komplikovanější. Budeme mít všechny kostky pohromadě, nebudeme vědět, kam sáhnout. A pak už tady začínáme stavět. Na konci vidíme, že od finálního modelu nás dělí 126 kroků a je zde také vyobrazen veverka, jak svírá svůj oříšek. No a nám už nezbývá nic jiného, než se do toho pustit. No a my máme za sebou zhruba čtvrtku stavby. Zatím to veverku vůbec teda nepřipomíná, ale co koukám na fotku toho Lega, tak se nám tady rýsuje bříško té veverky, bude ho mít bílé. A jak vidíte, tak je to celkem malé zatím. Ten model veverky bude menší a je to jeden z důvodů, proč jsem si říkal, že asi na výstavku nepůjde. No, tak jdem pokračovat.
Jsme v půlce stavby a máme hotové tělo veverky a tady začínáme její ocas. Musím říct, že vybírání kostiček je trošku náročnější, než když stavíte přesně podle pytlíků. Je třeba si to nějakým způsobem jako rozstřídit, nejlíp asi podle barvy, a pak se to jako vybírá snáš. Co se týká samotné stavby, tak zatím je to jako zajímavé a my jdeme tedy pokračovat dál. Tak 75% stavby je zhruba za námi. My jsme zkomplektovali teďka tady ocas té veverky. Je docela masivní a těžký, jakože když chcete ho tam naštelovat rovně, tak ta váha toho ocasu, jo, jak vidíte, nedrží úplně, jak se ho naštelujete, ale uvidíme, až to bude v celku, jak ta veverka bude pak působit s tím nakloněným ocasem. Stavba se zatím vyvíjí dobře, staví se mi to fakt dobře, až na to teda, že nestavíte podle sáčků, ale hledáte si prostě ty dílky náhodně. Ale s tím jsem počítal. No a další částky si postavíme packy té veverky, tak při dalším vstupu už by nám mohla normálně klasicky stát tak, jak má. Tak, zase jsme kousek postoupili a jak vidíme, tak veverka už má své packy na obou stranách. Když ji zkusíme postavit, tak jako i drží. Jo, úplně drží v pohodě. Nicméně, jak ještě nemá tu hlavu, tak stačí málo a spadne nám. Tak je třeba teďka dodat nějakou masu hmoty zase dopředu, aby byla vyvážená, ale pokud s ní nějak jako nehejbem, tak drží i bez té hlavy, takže parádička. Jdeme tedy veverku dostavit a pak se podíváme na finální výsledek. Jak vidíte, tak veverka je hotová. Vzali jsme ji do parku, což je pro ní jakoby přirozenější prostředí. Ještě jsme využili hezkého počasí, kde je hezky. A ty záběry jsou podle mě taky very nice. Máme ji hotovou. Jak vidíte, hlavička a přední pacičky s jejím oříškem dopomohly ke stabilitě. Už se tolik nepřevažuje dozadu. Tak nakonec jsem našel ještě lavičku, kde ten povrch je jako tvrdší a stabilnější a veverka na něm může stát stabilněji. Jak vidíte, tak už to chce značné úsilí, aby se převážela dozadu, takže to rozložení hmotnosti je přece jenom nakonec přívětivé. Co se týká funkcí, tak můžete si natáčet takhle hlavičku, ať už nahoru, nebo dolů, nebo takhle do strany. Jo, těch možností je tam spoustu. Oříšek veverka může mít, anebo taky nemusí. Může ho mít jenom takhle vedle sebe. Co se týká těch pacek, tak tam možnost manipulace velká není.
Můžete je dát takhle od sebe nebo k sobě. To je všechno. Trošku můžete nastavit polohu uší, ale myslím si, že přirozené je jenom takhle, když je má u sebe. Ocas můžete natyčit taky do boku, nebo rovně do druhého boku, jak chcete. Tady ta vrchní část je taky stavitelná, takže celý ten ocas si můžete natyčit vlastně docela jak chcete. No a co se týká polohy, tak si můžete takhle dát na předklon, že se otvírá packama, předníma vozem, jo, trošku tam ta variabilita té polohy tak jde. Tak co si o ní myslíte? Nechali byste si tuhle veverku? A nebo byste šli taky do stavby něčeho jiného? A to už je pro dnešní video vše. Pokud se ti líbilo, dej like, sdílej, napiš komentář a uvidíme se zase někdy příště.